symbol. Všude tam, kam dopadá světlo, je naše království. Páni. A panování králů se podobá sluneční dráze. Jednoho dne, Symbo, i moje slunce zapadne. A novým králem... Krokodýly všechno zkousnou v pravý okamžik. A měli chuť i na mne, ale řekl jsem ne, dík. A nosorožci nosí supy na oběd. Ne každý, kdo je na něm, se z něj vrátí domů zpět. Tak raně hlášení zní, je o celé... Nemáš. A proto tě taky musím chránit. Sloní hřbitov není vhodné místo pro princátko. Hop! Sloní hřbitov? Páni. Vaši rodiče budou nadšení, až budete zasnoubení. Cože? Zasnoubení, zaslíbení, sezdání. To znamená? Jednoho dne se vy dva vezmete... Vrj! Nemůžu si ji vzít, je to kamarádka. Jo, to by bylo divný. Symbo, být statečný neznamená vyhledávat nebezpečí. Ale ty se nebojíš ničeho. Dnes jsem se bál. Opravdu? Ano. Bál jsem se, že tě ztratím. Oh, takže i králové mají strach? Mm-hmm. Něco ti řeknu. Co? Myslím, že ty hyeny měly ještě větší strach. To víš, nikdo si netroufne na tvýho tátu. Pojď sem ty. Timone, vždyť je to jen líče. Podívej se, jak je roztomilý a opuštěný. Necháme si ho? Pumbo, zbláznil ses! Jednou je to lék! Ještě by nás sežral! Vždyť je maličký. Ale vyroste! Třeba si nás zamiluje. Ha, nic hloupějšího jsem nikdy neslyšel. Třeba si nás... Počkej, to je nápad. Mohl by být náš kamarád a mít kamaráda lva, to není tak špatný. Nám došli. Takže si ho necháme. A antilopy? Ne. A hroši? Ne. Poslyš, chlapče, když žiješ s námi, musíš jíst to, co my. Hele, tady se určitě dá schrastit něco na zub. Co to je? Červ, jak se ti líbí? Uj, to je hnus. To je lahůdka. Slizký, ale výživný. Tohle je další pochoutka. Pikantní a krásně křupou.